Milí a vážení diváci, dovolte, abych vám představila ženu, nejenom moc hezkou, ale velmi zajímavou, hlubokou, Natálii Bykovou, buďte u nás vítána. Vy jste založila stránky, jmenují se Pro náladu, ale hlavně jste přišla se zajímavou, velmi zajímavou myšlenkou, Bumerang laskavosti jste ji nazvala. Takový projekt je to, Bumerang laskavosti. Jak takový název vůbec jakoby může vzniknout a hlavně, jak dlouho jste se připravoval na to, že teda založíte webové stránky, které budou propojovat lidi a budou je inspirovat právě v té laskavosti. Akce, reakce, pomáhat druhým. Jak dlouho to ve vás zrálo a jak jste přišla na ten název? No, když mluvíme o těch webových stránkách, tak je to jedna věc, nebo když mluvíme o tom projektu Bumerang laskavosti, je to druhá. Co se týká těch webových stránek, tak o tom jsem přemýšlela nějakou dobu, jako zrálo to jako delší dobu, několik měsíců. A když mluvíme o té akci Bumerang laskavosti, tak je to taková spontánní věc. Prostě já můžu říct, že to prostě lítalo ve vzduchu, to prostě chytla ten nápad od někud, od toho vesmíru a prostě jsme to realizovali, protože jsme už měli ty webové stránky a měli jsme lidi, které to všechno čtou a bylo to, já jsem to nějak jako cítila, že lidi to potřebuje, že prostě nazřela taková potřeba lidi udělat něco dobré, ale potřebuje nějaký impuls, takový něco, co jim řekl, jako jdi a dělej, jo. A že je to jednoduché, prostě, že člověk nepotřebuje nic takového výjimečného, speciálního, že prostě může udělat nějaký dobrý skutek pro kohokoliv. Vlastně v obchodě, na dálnici někomu poděkovat, nebo prostě udělat něco, z čeho mu to bude dobře a z čeho bude dobře ostatním lidem. Takže to je takové, jako ten bumerang, já bych řekla, že to prostě velmi rychle, já nevím, možná nějaký týden jsme přemýšleli a pak jsme to všechno udělali a už to fungovalo. A teď na jaké bázi to funguje? Vy sami navrhujete lidem, v čem a jak by mohli pomoct, nebo oni přichází s různými nápady a navzájem vyměňují ty své nápady a realizace těch nápadů? No, my to děláme tak, že prostě my uveřejnili jsme tu základní myšlenku toho bumerangu laskavosti, jak ten princip, jak to funguje, že prostě když děláme dobré skutky a ono se nám to dobro nějak vrací v životě, že uděláme něco dobrého pro někoho a pak nějaký jiný, úplně jiný člověk, od kterého to možná ani neočekáváme, udělá pro nás taky něco, když budeme to potřebovat nebo prostě, že nám z toho bude dobře. A takže je to jedna věc, že prostě dáváme ten princip, jak to všechno funguje. A pak jsme vlastně to, že každé pondělí uveřejníme vždycky na webových stránkách jeden nápad na dobrý skutek, který lidi mohou udělat. Je to prostě jsou tam takové jednoduché nápady, jako někomu poděkujte, napište nějakou dobrou zprávu pro někoho, kdo vám udělal radost a tak. Takže lidi u nás na webových stránkách se mohou zaregistrovat, jako mohou tam napsat, nechat tam svůj e-mail a prostě nechat zaslat ty nápady na svůj e-mail a to jim přijde každé pondělí normálně. Mm. Nebo prostě zajdou na naše webové stránky a tam každé pondělí přečtou ten nový nápad. Samozřejmě každý člověk může udělat něco sám, jako vymyslet sám, ale prostě když nevidí, co mohou udělat, tak se mohou inspirovat. Na webových stránkách, to dávám všechno na Facebook, takže my to prostě oslovujeme lidi tak, jak to jenom jde. A ostatní můžou sdílet své dobré skutky a můžou teda zavěsit na Facebook nebo na vaše internetové stránky, co sami prožili, co sami dobrého udělali, aby prostě druhé motivovali? Určitě to mohou udělat, já myslím, že to i dělá. My jsme napsali, že oni to mohou dělat s tím hashtagem Bumerang laskavosti, ale nějak, jako moc toho není, ale já spíš doufám, že moc není ještě. Jako moc o tom nepíšou, jako píšou nám, co dělají, ale moc na tom Facebooku já osobně prostě nevidím, ale doufám, že
Lidi to opravdu dělají, protože vidíme, že lidi to čtou, ty napady, a objednávají si zaslání těch napadů. Je to pořád jako více a více a prostě osobně myslím, že je to lepší, když budou to dělat, než o tom budou psát. Jo? Určitě, ale nejlépe to udělat a potřeba potom napsat ještě o tom, je to lepší, aby inspirovali druhé. Inspirovat, jo, samozřejmě, a prostě jako lépe, ať to dělají, než, to dělají, než prostě o tom mluví. Mm-hmm, jo? To máte pravdu. Takže to prostě doufám, že když to čtou, když pořád je o tom zájem, už kolik, už teď je 5. týden vlastně, co běží ta akce, tak a lidi pořád to mají zájem, pořád říkají, že to je dobrý nápad, že pojďme do toho, sdílí to na svoji zeď, my se svými přáteli, takže já myslím, že to jako má. Kolik máte tak zhruba dohromady lidiček, kteří s vámi sdílejí? No, co se týká ty akce Bumerang laskavosti, tak můžeme říct, že tak od začátku akce nás přečetlo kolem 15 000 lidí. Mm-hmm. Jako ty všechny ty to nápady. Není málo. To je no, jako snažíme číslo. Se, aby toho bylo více, ale taky je to pro začátek je to dobré, když to je taková akce, která vznikla mm-hmm. spontánně, tak myslím, že je to docela dobré. Máte hlavičce nějaký konkrétní cíl, čeho byste skrze toho té akce chtěla docílit, nebo prostě jenom vznikla myšlenka a vy necháte pracovat? A prostě vznikla myšlenka, necháme je pracovat, protože to během procesu té akce cítím, že je mi z toho dobře a lidi mi z toho dobře a to prostě cítím, jak se stává ten svět lepším. Jak více dobrá, prostě jak napíšu lidi nějaký e-mail, že oni udělali něco pro svoji rodinu, nebo prostě někdo jde po ulici a tam pomáhá nějakým takovým drobným zvířátkám a to dělá. No, takže prostě pro každého je to, každý vidí v tom něco svoje a když o tom něco napíše, že jemu z toho dobře, tak i nám z toho dobře, protože je to prostě takový nekomerční projekt, je to prostě protože je nám z toho dobře a doufám, že i lidem kolem nás, i té společnosti, takže do budoucna, nevím, možná budeme dělat nějaké takové podobné projekty, uvidíme, co nás ještě napadne, možná bude nějaký další nápad, který bude zase lítat ve vzduchu, který chytneme, nějak realizujeme, uvidíme. Ale já prostě vidím v tom jako poptávku, že lidi to nějak chtějí a baví jich o tom číst, baví o tom přemýšlet a něco s tím dělat. Takže budeme nad tím pracovat. To je moc dobře. A teď jsme se ještě bavili ze začátku o webu Pro náladu. Jaký v tom je rozdíl Bumerang laskavosti a Pro náladu? No, Bumerang laskavosti je to pouze akce taková, která běží 2 měsíce do Vánoc. A Pro náladu je to web, prostě, kam každý může přijít, přečíst různé články, zamýšlet se na různými věci. Není to takové, je to jako zabavně vzdělávací portál pro dobrou náladu, ale nemá to cílem jako rozesmát lidi. Jo? Není to pro zábavu, je to spíš takové k zamyšlení o nějakých základních věcech, o různých důležitých věcech v našem životě a pro to, aby lidi přišli, přečetli o takové různé příběhy nebo různé nápady, jak mají ten svůj život zlepšit a aby jim prostě bylo dobře. To se spíš je směrované na takovou nějakou vnitřní harmonii, protože dobrá nálada, ona vzniká z toho, když je u nás uvnitř všechno jako v rovnováze, v harmonii. Jo? A nad tím musíme pracovat, aby u nás bylo v harmonii. Ty vztahy, finance, zdraví, různé takové ty oblasti našeho života. A nad tím vlastně pracujeme, aby každý, kdo přijde, tak mohl zamyslit nad nějakými věci a něco v svém životě zlepšit a z toho mít radost, dobrou náladu a moci prostě to nějak s jinými lidmi taky podělit o to. Takže to prostě tam každý den zveřejňujeme 1-2 nové články o různých takových věcech, tak každý.
to můžu inspirující, říct. Motivující, no. Někdy i trochu filozoficky nebo humanisticky založené. Mhm. Takže můžete rozesmát lidi, mohou přitom nějak rozplákat se, to je prostě každý má nějaké své body uvnitř, kam to, kam to trefí, tak má. A máte i vy sama nějakého svého osobního oblíbence, z kterého čerpáte, ať je to člověk nebo více lidí, nebo nějaké konkrétní zdroje, kde vy čerpáte informace nebo čerpáte energii? No, vždycky mě bavilo prostě číst různé takové články o osobním rozvoji různých koučů, trenérů. I prostě mě to vždycky bavilo, ale nějak na to často nebyl čas, protože jsem to nevnímala jako to spíš jako zábava, to nechám, to udělám potom. A teď prostě mě to strašně baví, že to můžu dělat, že můžu to číst pořád, jako a z toho něco jako vybírat z toho něco užitečné, co by mohlo pomoct lidem. No samozřejmě, že jsou lidi, které mě inspirují, jako například Tony Robbins nebo různé takové kouči, Neil Donald Walsh například, nebo různé kouči, trenéry, které hodně ovlivňuje. A vy sama koučujete? Teď ne, teď prostě děláme, spíš věnujeme těm webovým stránkám, protože je s tím hodně práce taky. Ale mám takovou zkušenost, jako v životě dělala jsem to a teď už ne. Prostě člověk potřebuje mít nějaký určitý fokus, takže buď dělat nějakou věc, nebo jinou věc. A dělat pořádně, že? Dělat pořádně kvalitně, jo, nemůže to udělat všechno, jo, to bude... Když tak jste takhle pracovala, pracujete s lidma, co si myslíte, co tak lidem nejvíce chybí? Proč lidé nejsou v harmonii? No, na to může být hodně... Je to hodně generální otázka, ale třeba dokážu to vidět. No, potřebuji lásku, potřebuji naději, potřebuji věřit, že... Všechno bude v pořádku, že jsou k něčemu prostě užitečné, že jsou důležité. To je pro každého člověka důležité chápat, že on něco znamená pro někoho. A to je vlastně i v tom bumerangu laskavosti taky se snažíme udělat různé takové nápady, aby lidi podpořili jiné lidi v tom, že ty jejich nějaké známé nebo ty lidi, co jim udělali nějaké dobro, že prostě, aby byli odměněni tou energií zpět, jako aby pochopili, že jsou pro někoho důležité, že pro někoho udělat nějakou dobrou věc. Takže potřebují naději, potřebují podporu v tom, že nejsou sami v nějakých věcech, že jiné lidi to taky cítí. V poslední době cítíme to, že lidi hodně oceňují nějaké takové informace, že nemusí být ideálními. Jo, že prostě každý člověk musí být individuální a takový výjimečný a že prostě tu výjimečnost a nějaké takové unikátní věci, které v sobě má, tak to má rozvíjet a prostě, že některé věci nejsou nedostatky, ale to jsou takové výjimečné, krásné věci, které má jenom ten jeden konkrétní člověk. Takže Člověk prostě nemusí být perfektní, ideální, aby byl dobrý pro druhé. Že stačí jenom, aby žil ty své lepší vlastnosti. Aby byl, nebo to svý lepší a... Aby byl individuální, aby sebe bral jako takovou unikátní a velmi důležitou osobnost pro někoho. Protože stejně v životě každého z nás jsou lidi, které nás milují, které nás cení. A pro koho hodně znamenáme. Mm-hmm. Prostě. Vy jste během rozhovoru vzpomněla, to ještě poslední bod, k kterému se chci vrátit, že po tom bumeránku laskavosti je velká poptávka, jakože je o to velký zájem. Není to taky způsobeno tím, že tím, jak žijeme v materiálním světě, žijeme svým způsobem velmi materiálním životem,
když to porovnáme s érami před námi, jako ve velké hojnosti. Což je na jednu stranu dobře, na druhou stranu to může způsobovat určitou prázdnotu, vnitřní duševní prázdnotu, nenaplnění. Že to je to, co možná lidi teď opět hledají, nebo to, co cítí, že jim chybí. Ten skutečný smysl života, protože z mého pohledu nejsme tady proto, abychom se jenom obohacovali materiálními věcmi, ale abychom třeba obohacovali sebe navzájem. Je to cítit. Já to taky takhle cítím, že prostě lidi potřebují v životě něco více než prostě nějaké takové hezké věci. Jako takové věci nebo něco koupit. A i když mluvíme o těch Vánocech, jak třeba teďkom už všichni chodí po těch obchodních centrech a prostě mají určitě seznámo komu co a tak, ale musíme se zamyslet o tom, co vlastně, o čem vlastně ty Vánoce jsou, že to prostě je něco více než jenom dárky, že je to připomínutí lidem, na kterých nám záleží, že jsou pro nás důležité, že jich máme rádi. Jo, a že prostě v životě existuje mnohem důležitější věci než prostě nějaké materiální. A když jsme zakladali ten portál, ten pro náladu.cz, tak prostě bylo cítit, že lidi potřebují nějaké takové věci, nějakou informaci. Bohužel jsme cítili, že je té informace málo, jako málo takových příběhů, a jsme prostě začali překládat do češtiny to, co jsme viděli například tam v angličtině, v ruštině, jsme viděli různé takové příběhy, které by mohly inspirovat, a v češtině toho nebylo. Tak jsme prostě šli tou cestou, že začali jsme překládat to všechno do češtiny a to dávat možnost lidem tohle to přečíst. A prostě vidíme tu vděčnost a vidíme tu zpětnou vazbu, že lidi to jako rádi čtou a rádi chodí na to webové stránky. No. Mm-hmm. My během třech prvních měsíců, jak existuje ten portál, nás navštívilo více než milion lidí. Takže prostě. To myslíte vážně? No. To je obrovská suma. Milion lidí? Milion lidí, no. Milion lidí navštívilo během prvních třech měsíců, co existujeme. Ten portál, jako nemluvím teď o Bumerangu laskavosti, tam je těch 15 tisíc. Ale mluvíte o tom pro náladu. No. Takže to prostě to pro tak nás... Tak to je pro to obrovská poptávka. Jako to prostě věřili jsme, že to bude mít úspěch, ale neviděli jsme, co konkrétně. Ale je to taky takové různé, jako můžeme dávat nějaké články na různé témata a myslím, že to bude úspěšné, ale ono ne. A naopak nějaký článek dáme, který ani nemyslíme, že to bude, mm-hmm. To prostě takové, jako, takové naladové čtení. A najednou prostě lidé začínají to sdílit mezi přáteli a říkat, že to je super, že jsme to mohli přečíst a komentuje to a to. A to je pro nás taková pořád záhada, co lidi potřebuje, tak jak to. A co je tak nejvíc oblíbený? No, jsem říkala zase se ptám velmi generálně, ale tak jako jaký typ článku a jaký typ člověka, který je napsal? No, třeba to, jako ten Donald Welsh je oblíbený? Ne, to možná něco bych řekla, zatím to pořád je pro nás taková záhada, ale možná nějaké články, které, jak jsem říkala, že dávají lidem naději na to, že i když nejsou ideální, tak mohou být šťastné a že prostě všichni lidi mají nějaké nedostatky nebo takové nedokonalosti a že je to normální, že prostě mohou s tím, tak něco takového možná, ale říkám, že pořád dáváme něco a nacházíme nějaké nové nápady, které jsou jako úspěšné, na které je poptávka, takže to těžko říct zatím. Ale lidi to čtou, jako lidi jsou spokojené. To se vůbec nepochybuji. Že takhle. Chci vám popřát hodně štěstí, naplnění. Děkuji. Z vaší bohulibé činnosti. Děkuji. Nebo spíš člověku libé činnosti. Oboje. A obace, ať se vám prostě daří a jste spokojená, šťastná a naplněná. Děkuji moc krát. Ráda se stalo. Mějte se hezky.